Takže čus lidi, tady Tomas Gaming. Dneska je to video, jak jsem točil to video, jak vložit miniaturu do videa a jak se udělat. Tak určitě víte, že tam ta miniatura, že mě tam nešla dát. Už jsem si na to vzpomněl, jak se tam dává, takže jdeme se na to vrhnout. Takže půjdete na Studio ET teda. Jo, to ten nejde, tady mám tu kameru, já si dám třeba sem. Tak půjdete na Studio ET. Tak. Prostě tady, počkejte, tady jak jste, no ne, já jdu ještě. Víte, jak vy jste tady, tak tady, kliknete tady, dáte videa, kliknete na to video, co jste natočili, dáte tady tu tušku, jo, tady dáte tu miniaturu, změnit, verzi dáte z galerie, jo, tu, co jste udělali, no a máte ji tam, pak to jenom uložíte tady na vrchu a máte to. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, budou i další videa a zatím